Tak motorkáři, kurva, stávejte, protože dneska je neděle a v neděli se stala taková zázračná věc, že přišli dva borci. Čau, kluci. Ahoj, ahoj. Hele, já jsem frajer, já mám vaše jméno napsané tady. Bohdan a Jakub. Kde je Bohdan? Jsem já. Tak čau. Čau, Jakube. Ahoj. A o čem si budeme povídat? Povídejte. Tak o disc golfu bychom si mohli povídat. To dobrý. Nebo o tom, jak je dneska venku hezky. Tak začneme tím o tom disc golfu. Já jsem váš sport zaznamenal poprvně v životě. Vy jste mi to dneska upřesnili, že to bylo asi před 4 rokama, že je tady tak dlouho v Humpolci to disc golfový hřiště. A zopakuju to, co jsem říkal tam vepředu, že jsem si původně myslel a říkal, klepal jsem si na čo, proč ty idioti ze města dělají tolik odpadkových košů ve volné přírodě. Proč vypadají takhle postižení? Hele, pustíme lidem vůbec, aby viděli, jak vypadá disc golfový, jak se tomu říká? Disgolfový koš. Disgolfový koš, prostě. Takže jako nebyl jsi daleko vůbec. Nebyl jsem daleko, ale řekni tady ještě tu krásnou věc, co jste říkali vy, že jedna paní říkala, že to je co? Kolotoč pro psy. A potom samozřejmě krmelce, protože to je v lese, že často, ale... Ty, ale to oboje dvoje odpovídáte. Jako krmelce by to asi i fungovalo dobře, si byste... Dá tam slámu, víte? No, ale teď si představ, že tam budeš jako ty, profík, jako házet ten, jak se tomu říká, disk. Co to bude? Přijdeš a bude tam plno hoven, jako. To tam byl krmelec. Blbý. Blbý. To nechci, to musíš pak házet do koše, že? To nepadá na zem. Tak. Takže pojďme tady trošku vážně. Odkud jste? Proč jste vůbec si vybrali Humpolec tady a přijeli k nám? A my tady máme soustředění vlastně, my oba dva jsme z Nového Jičína, je vlastně asi polovina tady účastníků našeho soustředění je z Nového Jičína a okolí. A proč jsme si vybrali Humpolec, vlastně ani nevím, asi už, protože jsme potřebovali najít nějaké místo, které by nebylo úplně u nás na Moravě, ani jako úplně v Čechách, protože zase taky potřebovali sem dojet lidi z Čech. Uh-huh. Takže aby jsme se potkali někde. My jsme takový ten zlatý střed, že? Aspoň trošku uprostřed, no. A taky to vlastně jsme to nezařizovali ani my, ale náš takový týmový manažer a očividně uznal, že u vás je to prostě ideální. Tak super. A rozhodně se nemýlil, teda musím říct. Jo, tak děkujem, děkujem. Tak, děkuji. Mimochodem, kluci jsou poprvé v životě nám dal někdo tak vysoký dýško. Ale tak super. Ale tady byla naše peníze. Ten tady chudák není, co jste to vytáhli z té peněženky, tak ten je teď na hřišti. No takže, tak kluci, abych to ještě upřesnil, si vybrali jako motorkářský doupě, jako místo, kde budou spát od pátku do neděle a běhají a jezdějí tady kousíček od motorkářské doupětě na to skvělý hřiště, jak říkají. Dokonce se jim i líbilo. Je tam Posečíno? Ještě asi jo. Jo? Bylo tam Posečíno, jo, jenom je to tam rozryté trochu. No. Od prasat? Samozřejmě. Viděli jsme. Se rád dělat, no. No, to tam hrajou samý prasat. Je podle všech. Jak vy jste se k tomu dostali vůbec tomuhle sportu? Já už jsem se ptal, ale pro posluchače s opáknem. Tak pro mě to byla moje milovaná sestřička, která... Starší nebo mladší? Starší. Která začala chodit vlastně se svým, teď už teda bývalým, který teda hrál disc golf, byl jeden z těch, co to tady už hráli docela i jako dlouho. Mm-hmm. A ten jí to ukázal, jí to začalo bavit, pak to ukázala mě to začalo bavit a hned po první vlastně nějaké mojí hře jsem věděl, že to jako chci určitě dělat dál. Mimochodem, podívej se na obrazovku a přečti si první zkaz. Sleduje? To je ten, co dostal ty peníze. Sledujeme mi zvíště. Tak děkujeme za dýško a to jsme rádi, že nás sledujete. A ty jsi se dostal k disc golfu? Já jsem se dostal k disc golfu přes něho, protože se známe od mala, takže mi říkal, co teďka dělá, to, že hází nějakým diskem. Sice ještě nebyly kolem nás nikde koše, tak jsme prvé začínali chodit třeba do parku jen tak na stromy, takhle to i začínalo tak nějak přirozeně. V podstatě trefovat stromy jenom. V podstatě třeba si dáme dvou lampu a výhoziště a takhle to vlastně asi dělal každý, kdo z začátku třeba při zrodu toho sportu jako zkoušel disc golf a neměl hřiště zrovna poblíž. A takže já jsem se k tomu dostal právě přes něho hnedka. No mě úplně šokovalo, že jste říkal, že ten sport je stejně starý jako já. No, jako tak vzniklo vlastně v 70. letech, myslím, v Americe. Uh-huh. Tak to už jsem byl 6 let na světě teda, to je super. A jak se masově dostal, když se dostal sem do České republiky, protože já to fakt nevnímám, že bych viděl někde třeba buď v televizi nějakou ukázku, jako nikde jsem nepostřehl. Na YouTube to na mě utočilo. Jako postřehnout byste to už mohl, protože byli třeba... Tykáme si v motorkářském rádu, se tykáme zásadně. mohl si to už postřehnout na... Myslím, že minulý rok nebo 2 roky zpátky bylo z mistrovství Evropy, co tady bylo na Konopišti, tak byla reportáž na ČT Sport to bylo. Mm-hmm.
A ta byla i docela jako dlouhá, a už i předtím nějaké byly, ale zase to se prostě ztratí v tom množství sportu, co tam je. No hlavně v těch v množství těch vražd, a to taky, no. Neustále zásobil. Ano, a konfliktů a tak, všeho tak. Možného. Takže se to jakoby ukázalo už v nějakých takových mainstreamových, jakože v televizi je třeba Prima, nějaký ČT Sport a tak. Ale každopádně je jste pravda, že Evropě, nevím, ale úplně. Nejvíce se to dostává mezi lidi právě třeba jak to jde přes YouTube. A jinak přímo do České republiky, to se vlastně dostalo díky bratrům od toho, co nám poslal ty peníze, nebo tobě. A jako částečně, brat, částečně to, teda, rozhodně k nám se to dostalo přes ně, protože oni byli v Americe, tam to objevili a potom se to snažili rozjet právě tady v Česku a nakonec se to, myslím, až na druhý pokus uchytilo a od té doby vznikla nějaká značka, nějaký obchod, který tady funguje dodnes a díky tomu oni totiž začali pořádat turné a byli tady i ostatní lidi, co začali pořádat turné, no, ale bylo to myslím víc v Čechách. A hlavně začali stavět hřiště, jakoby, no. Aha, takže takhle to tomu pomohli, tomu rozvoji právě tady. A teď by mě zajímalo, protože každý sport má nějakou základnu, kolik je tady základen, kolik je tady týmu, jenom třeba v České republice, kolik může mít tým maximálně lidí. Zkuste popovídat o tom, jak probíhají takový ty prvotní soutěže, jak se člověk vypracuje do takový mety, jako máte vy třeba. Tak když to vezmeme takhle jako týmově, tak my jsme pod týmem prodiscgolf.cz, což je internetový obchod. Mm-hmm. A internetové obchody jsou tady v Česku tři. Pro nějaký počet maximální asi neexistuje, si myslím. Asi ne. Nějaké omezení pro hráče ne, ale samozřejmě nebývá to velké, protože oni ty hráče musí nějak sponzorovat, že jo? Takže jsme takže tady jako tři velký týmy, se dá říct. No jo. Když já budu, dobrý, tým, je to omezený věkem? Ne, absolutně. Takže když budu dobrý, budu tady chodit házet na to hřiště a váš šéf mě vyhodnotí, že ten je dobrý, ty vole. Tak mě veme pod svoje křídlo. Jo. A já budu součástí jednoho ze třech týmů v České republice. A nebo vlastně teďka vzniká čtvrtý wingman, že jo? Ano, ale to už je zase, to už není internetový obchod, ale vlastně jakoby značka těch. Tak a jak se vyházím do prvenství? To znamená, jak to, kdo určí to, že já jsem fakt dobrý? Musí se šéf, když mu dám na zpátek to 5 kilo. Možná. Hele, to je dobrý, pojď s náma. Mám dát nějaký disk, možná. Samozřejmě, jak to není tak rozrostlé, nebo není to na takové obrovské úrovni, tak pokud třeba člověk nemá nějaký klub, protože jsou ještě kluby po České republice v různých městech, tak pokud nemá nějaký klub, který dělá třeba tréninky a snaží se do škol chodit a pomáhat, jakoby ukazovat to tím lidem a třeba dělat, říkám, ty veřejné tréninky, tak musí v podstatě být na to tak trochu sám, alespoň to jako nějak rozpohybovat tu svoji formu, začít se o tom trochu sám vzdělávat, učit se a musí se naučit prostě hrát dobře, nebo relativně dobře sám. A potom, když už se ho začínají samozřejmě lidi všímat, tak třeba do klubu, případně do týmu a tam už funguje nějaká vzájemná podpora a jako ta komunita je taková rodina v tom Česku. Hodně. Takže já si myslím, že kdokoliv, v kterém je jako kom je nějaký potenciál, tak si ho lidi všimnou a no, nesmí to být jako nějaký vysírač, jako. No. To by asi nezapadl, že jo? No, to ne, no. To ne, no. Takových naštěstí v naší komunitě moc dobře, nemáme. To je dobře. Mně se líbilo, i když ten váš šéfík mu budeme říkat, když jsem říkal, jestli chcete přijít třeba k nám na pivko, nebo jestli někdo z vás kouří, že tam je teda, jsem říkal, to jako ne. To by u nás nebyly, to by u nás nebyly. Tak to je velká frežna. Zeptám se na cenu, protože tenhle sport vypadá jako možná z mýho pohledu, že nic nestojí, ale zajímalo by mě cena jednoho jako lukrativního a zajímavého talířku. Nebo jak to, disku teda. Mm-hmm. Disku, no. Do začátku vám úplně stačí jakoby ty úplně nejzákladnější, nejlevnější typ plastu. Na to se to jakoby dělí podle té ceny, levnější, tím samozřejmě i méně kvalitnější, no, ale do začátku stačí. Do začátku úplně stačí a to se pohybuje kolem 300. Tak to je krásný a pak už potřebujeme dobrý boty, teplý oblečení. No, jasně, no, jako na všechno. No. Ale je tam ta škála, jakoby, že to nejlevnější, co jde sehnat, je třeba i sada disků, sada 3 disků, takový na dlouhé, na střední a na krátkou vzdálenost a to se dá koupit třeba za 400. A teď mi řekni, v čem se liší ten shitovej od toho top.
Tak ten top. Ten top má normálně vrtulky, že jo, je to dron. GPSku. Takže tam přijdeš večer a vidíš vlastně aplikaci na telefonu. Tak, a hodíš a koukáš a směješ se. Ale jako. V kapse to korigujete. No, tak bych to ošálil já teda, jako. No, tak když to vymyslíte, jak to udělat, tak myslím, že vám za to lidi utrhnou ruce. Konečně mistr světa, který nemusí koukat na koš. Přesně tak. Na odpadkový koš. Jo, a ještě bych tam nechal točit psa, tyvo, když bych to přesně. A ten pes by to pak, vole, pustil a chyt by to do tlamy, vole, do finále. A ještě bych to dones zpátky, tak to nemusíte ani chodit. To už bych pak mohl jezdit po cirku se hrnout. Takže no, rozdíl materiál, jako. Ty materiály se liší podle toho, jak dlouho vlastně vydrží. Mm-hmm. Není to tím, že třeba některý z těch disků šustí líp ve větru? Úplně takhle ne, dá se říct, že některé ty plasty se třeba chovají trošku jinak než jiné plasty. Ale jde hlavně jakoby o tu kvalitu toho. Že ty nejlevnější se prostě rychle objou, když prostě budete trhovat stromy, tak tam prostě budou zářezy a tím ten disk jakoby ztrácí ty svoje původní letové vlastnosti. Jasně. Hele, aby jsme vysvětlili těm, co se budou hlavně potom dívat na tenhle pořad na YouTube, protože si myslím, že živý vysílání v 10 hodin, když všichni chrápou, tak to asi nezafunguje. Tak si podíváme, jak začíná vůbec ten hod. To znamená, jsme u tohle stanoviště. Mm-hmm. To je třeba stanoviště číslo 1, jo? A teď ona někde odsaď, třeba na 300 metrů, je ten kolotoč pro psy, jak já říkám. Přesně tak. A teď co se stane? Vy tam přijdete, může takhle trénuje třeba jedna holčina, anebo přijdete, když je soutěž, tak kolik si vás tam může maximálně stoupnout na tu jednu hru? Jo. Když jsou takové nedělní turné, bych to nazval, takové ty neligové, tak většinou se to hraje na takových nějakých pevných hřištích, které jsou postaveny jakoby z 9 jamek. Mm-hmm. A na jedné jamce může, protože ono se vyhazuje v jeden čas naraz, ať se to stihne. Nejde se postupně, mm-hmm. ale na jeden čas naraz a skupinky po 5 lidech. 3 až 5 lidech. Mm-hmm. A tudíž se nějak rozlosují ty skupinky, postaví se na každý na jednu jamku, zahlasí se výhoz, a všichni se to jakoby se tak protočí na tom hřišti a zahrajou těch 9 jamek, udělají se výsledky, upraví se podle výsledku a hraje se dál a dál, takže v podstatě 9x5. Za nás to bývalo 45. Asi šáhnu tady po jednom ptácku, a tak nebouchám s tím čajíčkem do toho stolu, to co jsem nechtěl po vás, tak dělám já. Takže na takovém nedělním turnaji si může zahrát až 45 hráčů a pokud jsou nějaké ty větší, serióznější ligové turné, tak ty vždy se hrajou na 18-jamkovém hřišti, takže 90 hráčů a jsou třeba 3denní, anebo 2denní, bývaly. Tak, no. Takže tady máme tu holčinu, co teď v podstatě, když je sama, tak vyhodí na kolotoč pro psy. Mm-hmm. Podíváme se na další fotku. Teď už někam dohodila a už u toho kolotoče. Takže se třeba netrefila na poprvně do kolotoče. No to ani tak jako to asi nebývá. To spíš bývá nějaký borec, který to tam pošle. Jasně, bývá, ale spíš je to je čisté štěstí, protože jako při golfu. Většinou se na to nejde na tu jamku s tím, že a tak teď to musím trefit na poprvé. Dobře, a je ten člověk za to, když to trefí na poprvně, nějak ohodnocen, kromě toho, že samozřejmě se posune na první příčku? Třeba jako, že by někdo vyndal z kapsy placatice, řekl, ty vole, tak to tady ještě nebylo, pojď. Na turnajích bývají takzvané ace pooly, že každý si jakoby zaplatí při registraci třeba 50 korun, nebo kdo chce. A že ty peníze se jakoby sečtou a kdo pak dá ESO, tak tomu se ty peníze dají. Tomu se říká ESO teda, jo? Jo. A může ho hodit třeba nebo i na 15. jamce, nebo na 15. kolotoči. Jo, kdekoliv za turnaj. Jasně. Kdekoliv za turnaj. Takže když bude 5 S, tak se 50 korun vydělí 5 a každý dostane 10 korun. Jo. Je to tak. Přesně tak. No, tak vidíš, ale já bych to mohl hrát. No. A já jsem byl letos vlastně v Americe a tam mají ještě takové ještě jejich jako rituály, že když je na jejich, v té jejich skupině dá někdo ESO, tak mu dají nějaké peníze. No tak to je krásný. Třeba prostě tam kamarád právě trefil ESO, tak mu všichni dali prostě po $5 třeba. To je nádherný. Takže bych jel rovnou do Ameriky. Tady je ten moment, jak jsem říkal, že by mě zajímalo, když v cestě od toho původního stanoviště, kde začínám, mi stojí v cestě roští. Hmm. A vy jste mi na to odpověděli, to, co jsem si myslel, že mají všichni stejné podmínky, ale že nemusí to prohnat tím roštím, že to může hodit nahoru, nebo to nějak fixlovat na dvakrát, třeba si to předhodit a pak si k tomu dojít a hodit dál na kolotoč. Ano. Je to tak. Vy to budete říkat od dneška kolotoč, já už to viděl. Tak, teď se podíváme ještě na poslední fotku a pak budeme vyprávět. To jsou ty různé disky, jo? Mm-hmm. Jo, to je třeba, to jsou různé disky od jedné konkrétní značky, třeba tady na tom obrázku. A v čem se liší, kromě barvy teda? Tak oni jsou tvrdosti?
Taky? Taky, ale... Průměr je furt stejný? Je, mírně se mění, ale já myslím, mění. Že já bych teďka nechtěl říct špatně, ale ty drivery, ty, já to řeknu, jsou, je rozdělení na patry, to je na dohazování, potom na střední vzdálenost a potom na dlouhou vzdálenost. Mm-hmm. A tyhle ty, jakoby tři typy se mění trošku průměrově, ale v podstatě dá se říct, každý disk má 21 cm, mm-hmm. pokud se nepletu. Průměru a doufám, že to říkám správně. No, je tam nějaká jako škala od do, ale někde kolem té 21 se pohybuje. Jinak se nejvíc mění v tom profilu, protože čím rychlejší disk je, tím musí být více aerodynamičtější, tudíž jsou jakoby placatější a mají ostřejší hranu. Mm-hmm. Pokud... Zase na to patování, na to dohazování, tomu nedáte tolik té energie, takže potřebujete, aby neprolítával tak rychle tím vzduchem, aby jakoby letěl rovněji při menší vynaložené síla. Pochopil jsem to správně, že když půjdu na tu první stanoviště, tak mám v batohu několik disků a teď se podívám a řeknu, jo, jak bez větří je to dobrý, tak já mám ten, co jste doporučovali, na tu dálku, šlehnu ho tam. No a teď samozřejmě jsou dvě možnosti. Buď to budu 15 metrů od kolotoče, nebo budu metr. Tak když budu metr, tak asi nebudu měnit ten disk, ne? No, tak pokud tam dosáhneš, tak je to úplně jedno. A jinak jako 15 metrů... Klidně i 50 metrů, furt můžeš používat ten nejpomalejší, pokud si třeba na 60, 80, 100 můžeš používat na střední vzdálenosti, pokud si přes 100 můžeš používat ten na dlouhou vzdálenost, ale jinak bych doporučoval, jestli to sleduje nějaký nováček, vždycky ideální hrát s tím nejpomalejším, protože ten je jakoby nejnáročnější na ten hod, neschovat žádné chyby a ideální na naučení se právě, takže začínat klidně s patrem, vzít si klidně jeden patr a můžeš s ním házet do dálky, ono se s ním dá někam totiž dohodit, i když je na krátké vzdálenosti a klidně jí dohazovat. Já bych jenom upravil, že ty jsi tam řekl, že můžeš, to slovo, to se mi tam úplně nelíbilo, aby jsme nemystifikovali, samozřejmě na každý ten hod si můžete vybrat jakýkoliv ten právě disk z toho bagu, tam není žádné pravidlo, že teď musíš házet prostě nějaký určený disk, ale vždycky si ho vyberete sám. Napadlo mě, když tam takhle třeba se nachomejtnul, jako, tak dochází k zraněním u tohoto sportu. Určitě. Zažili jste něco nepříjemného? Určitě. Já jsem si jednou něco udělal se zádama přímo při disc golfu, ale protože prostě jsem to prostě hoval úplně jako, na max. Že koupíš mezi nos a přední zuby jako disk. Jako. Stalo se zrovna teď nedávno, se to stalo asi jako nejhorší, aspoň co je natočené, co jsem kdy viděl, že v Americe na velkém turnaji týpek hodil tak právě přesně přes stromy, on hážeš jako strašně daleko, takže on to hodil třeba 60 metrů do výšky. Asi 60 metrů to takhle přímo spadlo typkovi na hlavu. Kameramanovi. Typko, to tam byl prostě kameraman u greenu někde u toho koše, absolutně nečekal, že mu to může přiletět prostě takhle z vrchu. Ale naše se mu nic nestalo, odkráčel. Minimálně odkráčel, no, což teda mě hodně zarazilo upřímně. Hele, to jsem čekal, že bude jako úplně louskáček. Jak je těžký ten disk? V podstatě... Od 140 do 180 asi. Já jsem vám tady zmínil u čajíčku, když jste přišli, že já už jsem disc golf dělal, když mi bylo pár let, třeba 14 nebo 13, protože jsem mě postěla Spartakiáda tenkrát, červený tréninky, bílý tričko, dílko, jarmelky na nohách a měli jsme červený a bílej letající talí se tomu řeklo. A to si nebudete představit, co se dělo na tom Strahově, když tam byly ty sestavy, kdy jsi měl jako hodit tomu druhému, byť na 5 metrů, tak to byla hromada sraček, takhle těch letajících talířů, nikdo nevěděl, či je co, takže pak tam byly dva s červenýma a dva s bílejma, protože důležitá byla ta sestava, ne, kolik jsme talířů v tu chvíli více, ale teď se vem tu masu lidí, kolik měli letající, říkalo se tomu letající talíř, asi jo? Asi ano, já nevím, já jsem v té době nebyl, ale asi jo. To chápu. Takže asi jo, musíme ti v tomhle věřit. No, tak radši to typni ty, jak se tomu říkalo. No tak se podívejte na YouTube, kladíte si Spartakiáda s letajícíma talířama, to je strašně jednoduchý. Tak název frisbee by tady asi úplně nefrčel v té době. Ne? Asi ne, to asi určitě ne. To až moje děti, když to nazvali frisbee, říkám, počkej, jak frisbee, letající talíř. No nic, co jste prošli, jakou jste prošli vývojovou řadu, že vlastně za jak dlouho jste se stali, tak pojďme si ještě říct, jako co největší mektu, kterou jste dosáhli, ty jsi? Tak já jsem v roce 2018 vyhrál mistrovství Evropy v juniorské kategorii. No tak to je pecka, gratuluji. Děkuju. A teď minulý rok jsem vyhrál po své první mistrovství republiky v otevřené kategorii od 18 do 40. A ty?
Já jsem vyhrál 4x mistrovství České republiky do 18 let a potom ještě takové bodové hodnocení hráčů celosvětové, tak jsem jakoby jako první Čech překonal to hodnocení 1000 bodů. V České republice. Tam se fakt jakoby dělí prostě, že si řeknete, že on už má 1000, tak to už je jako ten další level prostě. To je takové, jak je v golfu třeba můžeme handicap. Můžeme pokračovat dál, nebo mám nějak začít se vykat? Ne. Tady se tyká, ne? Jsem na rádiu. No, já mám frajera vedle sebe, co si z toho dovolil? No dobře, a jak, co to obnáší, kolik let dřiny obnáší to, abyste se dostali do takovéto krásné pozice? Tohle to bude náš 10. rok, pokud se neplatí. Už 10 let jste. Jo, tohle je 10. rok. Teď předpokládám, že máme více jak 12 let teda. O trošku. Ne, vážně, kolik vám je let? Je 22. A my tež. Tak to je super, takže už. No ale to z vás musí mít rodiče radost, ne? Že jste si našli takovýhle sport a že nejste právě na té druhé straně, jak se schovávají za keřema na těch hřištích a jedou tam tu travku prostě a mají tam ty lahváče nebo plechovky. Občas to proložejí rodiče. Aj horší věci. No právě tak o tom nemluvím, že to víme. Ale potkáváte tam takovýhle exoty, jako když přijdete do přírody? Jste někdy terčem posměchu, jako, když přijdete na takovýhle přírodní hřiště, anebo úplně jinak, přijdete na takovýhle hřiště, tam jde bába, která tam chodí každý den nechat vysrat toho psa, a začne se do vás navážet, co tady chcete kloučkovat. Já myslím, že teď si zahrál jako na tu správnou strunu, že já osobně nemám moc zkušenosti s tím, že by se mi někdo vysmál, to možná, když jsem byl ještě na základce a nikdo nevěděl, co je disc golf. To byl možná takový ten, spíš jako jenom náš pocit, jakože. Ale to ne, nebudu říkat, že hraju disc golf, to nikdo nezná. Jasně. Ale jako úplně na blbce člověk nenarazí, samozřejmě, když se to hřiště nachází v nějaké špatné lokalitě třeba, tak může se stát, ale osobně se to zase tak často neděje, každopádně ty babky se psama. Úhlavní nepřítel, že se psama jsou ale, jako, no. Ale nevadí mi až tak ty babky, ale spíš ti psi, jako ty babky v podstatě, protože nezbírají většinou to, co ti psi zanechají po sobě a jasně. Potom do toho šlapat a vždycky od toho. Už máš pěkně nahozí a ještě poslední krok a jedeš no. S tím. No, to je taky, to je dobrý, nebo do toho přímo tak si to zasekná. Taky hezký. Takže já myslím, že to je úhlavní nepřítel jako těchhle parkových hřišť, to jsou ti lidi, kteří to nezbírají a nechávají to tam všude. A samozřejmě, když je to prostě ve špatné lokalitě, tak nějaké poškozený kož nebo nějaké to výhoziště poškozené kvůli něčím, nevím. A ještě si dovedu živě představit, že takhle vy dva jdete jako na to naše hřiště, jako, že jo, teď tam u třetí, jak se tomu říká, třetí meta? Nebo jamka. U třetí jamky vidíš, že se pobíhá pes takhle, jako, že okolo. A honějí se tam dva psy. No a vy si řeknete, no, tak ale jedeme postupně, jednička, dvojka, trojka, teď si stoupneš na tu trojku, jebneš ho tam, vole. A těsně před tím kolotočem vyskočí ten pes, vole. Kousne do toho disku a zdrhá a nevrací se, jako. Já si myslím, že ten disk letá o dost rychleji než to frisbee, takže podle mě by úplně nestihl to chytnout, tady by to chytl, tak chytl naposled. Tak má další, má další brzkus, jako. No, asi spíš jo, no. Ale samozřejmě spíš člověk ani nechce házet, když tam jsou ti psy, protože když ten disk stojí třeba i do 500 a je dost velká šance, že on tě ho vezme a prokousne ho nebo něco, nebo prostě tě ho odnese. Tak to, takže vlastně jako házíš, no. Takže v tu chvíli končí trénink i turnaj a vítězí pes. A pes a paní s kolotočem. V ten moment musíš jít poprosit paní ze psem, babku ze psem. Jestli by ho neutratila. Cokoliv fakt zmizí. Na což ještě fakt nikdo jako nepřistoupil. Ještě ne. Za těch 10 let, co to hrajete. Ještě až nezdí ne. To ne, no. To nedožijem. No dobře, a teď si pojďme teda jako propracovat k tomu, jak ty jsi se dostal třeba na tu Evropu a proč jsi jel do té Ameriky. Mm-hmm. Jakože jsi chtěl udělat obzor, nebo jsi tam měl jako na základě výsledku, nebo z plezíru jenom se podívat. Jo. Tak na tu Evropu, to jsme vlastně jeli oba, my jsme oba byli vlastně museli jste být dobrý prostě za Českou republiku. No, museli jsme se dostat prostě do reprezentace. Jak? Kolik obnáší počtu prostě lidí naše česká reprezentace v disc golfu? V té době to bylo tak kolem 10-11, si myslím. Těch nejlepších z těch třech, čtyřech skupin, jak jste o nich mluvili na začátku. Jo, v podstatě, no. Nějaká žena, nějaké zastoupení. Jo, to je ženy, taky, ženy. Holky taky, jako se neodlišuje se tady po hlavě. Oni mají vlastní kategorii, ale jakoby na to, v té reprezentaci je to dané, že prostě musí být nějací junioři, nějací opni, nějací mástři. A i mástři, takže třeba nad 40 až 40, 50, a i tam máme třeba 50 až 60.
Potom samozřejmě ta otevřená kategorie, která je nejširší, to jsme 18 až 40, někdo pod 18, holky. Teďka určitě budou hrát i holky, juniorky někde. Takže vy jste se vyházeli, až jste šli na Evropu a tam vás jelo kolik? Těch 10? To nás jelo, myslím si, že 10, 11 s kapitánem možná. A kde to bylo to, mistrovství Evropy? To bylo v Chorvatsku, v městě Svatý Martin. Letos se hraje v Tallinnu, v Estonsku. A jak to probíhá? Délka turnaje? Myslím jako časově. Čtyři kola, jedno kolo denně. Přijeli jsme tam někdy ještě třeba 3 dny předtím, si myslím, nebo 2 tréninkové dny, myslím, že jsme měli. No, jak tak. Nad, možná třeba 3, nevím. Ale jsme tam prakticky celý týden. Tak jste byli aklimatizovat. No, to bylo třeba, no. Zaplavat. Bylo to jako... Napít se ožujské pivo. Bylo to v srpnu, nebo... Jo, bylo to v srpnu v Chorvatsku. To jste se možná nedostali ani na pláž přes lidi. Ano, to zrovna nebylo, to bylo docela dost blízko právě slovinských hranic, takže tam ani jako nebyla nikde pláž, ale byli jsme hned vedle takového hotelového resortu wellness, takže tam měli vlastní bazén venku, tobogány, věci a tak. Byla paráda a měli jsme tam právě jako volný přístup s tím, že jsme hráli ten turnaj, tam nějak zařídili. Jinak to? Jaká byla otázka? No, jak dlouho to trvalo, jak tam bylo dlouho? A kolik dní vlastně trval turnaj? Turnaj trval 4 dny. To znamená, ty jsi se dostal za ty 4 dny na nejlepší metu. To znamená, když to převedu do motorkářských řeči, protože oni by to nepochopili, který, že vlastně si na co nejmíň hodů vždycky dosáhl toho za posledního kolotoče na psa. Ano, přesně. V podstatě celý ten turnaj měl zahrany za nejmenší počet hodů. Jo? Ano. Jaký to je pocit? To bylo nepopsatelné v ten moment, upřímně, protože když jsem se díval vlastně jakoby na tu listinu těch přihlášených lidí. Kolik tam bylo třeba? Třeba tak 20 tam mohlo být těch juniorů, možná. A vůbec možná jako zemí, kolik tam bylo z Evropy? Tak třeba, nevím, soutěžících mohlo být třeba 300 za celý ten zápas? No, ne to omezené, aby se to, no vlastně, teďka si nejsem jistý, kolik, ale ono... To už nevím vůbec. Ono, aby se to zahrálo, to jedno kolo denně, tak možná, tam byl postupný start, já myslím, že tam to nemohlo přesahovat třeba 180 hráčů. Asi ne. Ale samozřejmě musí to být tak, že prostě bylo tam za každou zemi třeba ten nejlepší, nebo ti nejlepší 2 junioři a bylo tam podle mě kolik, 8-10 zemí. Těžko říct, to si teďka nepamatuju. To už vůbec nepamatuju. Možná 12 zemí. Co jsi si odvez jako hlavní cenu? Odvez jsem si vozík na disky, škebly, vole. Škebly, ožusko a vždycky, co jsme přivezli. Jo, to jste nestačil sníst, to znám. No, odvez jsem si medaily a takový dobrý vozík na disky. Normálně mám jako pegy nebo batohy. Tak teď už chodíš jako golfista jako. Ono se to zase nedá vzít úplně všude, třeba tady do Humpolce bych to nebral, ale na nějak, když je třeba hřiště na golfové hřiště na golfovém hřišti, což už teď tady pár je, tak tam se to vyplatí. Tam se i kolečka točí. Tam je to paráda, no, nemusím to mít že na zadek. Ten tvůj vozík je univerzální, že má ještě jako takhle dva, že taková malá krosna. Ne, na to je moc těžký. Každopádně své to první takové pořádné sponzorství. Fakt? No, ano, je pravda, že vlastně potom, hned vlastně, co jsem šel ze stupně vítězů, tak najednou šel vedle mě pán, který vlastně značku, která mě teď sponzoruje, Discmania. A začal se mnou tak jako bavit. Odkud je? Je to Finn. Aha. Začal se mnou bavit, pak mi říká, že ať se jdu jako najíst, že... Že vypadáš hladově po těch trech. Že jsem byl. Řízky už ať tam... Ať se jdu najíst a ať se s ním pak někde setkám, že by pro mě měl nějakou nabídku. A nabídl mi vlastně teda sponzorství tady u té značky, což nemohl jsem být jako šťastnější v ten moment, protože vlastně ty jejich disky jsem házel úplně od začátku. Takže dneska máš disky sponzorsky, občas se někde objevíš v jeho hadrech a to je celá paráda. Vůbec si nechci myslit, že si můžu říkat úplně, co mám jako ve smlouvě právě, tak no, to neříkej, asi to radši nebudu říkat, ale ještě jako je toho víc. No tak to je super. A co ty? Taky k tomu mistrovství. Já jsem mu tady neřil. Ne, tak, já jsem na tom mistrovství zrovna nedopadl úplně nejlíp, nebo tak, jak jsem chtěl, možná jsem byl
pátý nebo něco takového. Je to hezký. Je to hezký. Jako jo, ale máte vysoký cíle, hoši. Byli jsme ambiciozní a myslím, že i opravněně, že byla to jako chyba na naší straně, nebo teda na mojí, on vyhrál. ale jinak například po tom, co jsem, kdybych skočil jakoby pryč z toho mistrovství, tak po tom, co se mi podařilo právě překonat to hodnocení 1000 a zahrál jsem si jako pořádnou sezónu a ukázal jsem se, že se mi zadařilo v roce 2019, tak jsem na rok 2020, taky dostal svou takovou pořádnou smlouvu a vlastně mi začala sponzorovat taky americká značka, takže to byly takové, bych řekl, dva klíčové momenty. Ty jsi to měl v podstatě v jednom momentu a to měl v té sezóně, že? No. Tak já teda, abych navázal tady na ty sponzory, tak já taky jako prostě jsem tady začal dělat to rádio a mám tady samý hvězdy právě a tak za mnou přišel majitel, jako jestli bych taky byl v té mikině, kterou jsem si za svoje prachy nechal vyrobit. Klině, jestli chceš to můžeme vyměnit, ty místa, já si tady budu vzpomínat o... A teď vlastně tady mě jako řekl, že můžu tady vysílat a že za to budu mít úplný hovno. Super. A ten pocit, jako... Ale máš mikinu, kterou jsi udělal. Mám mikinu, mám tady skvělý hosty. A řízky jako byste, že mám možná. Řízky to ne, to zase moje paní má na starosti. My máme dobrý SROčko, tak to máme rozdělené. Tak hlavně, že jsou řízky. Hele, a co ta Amerika, to mě zajímalo. Já jsem v Americe nebyl a vůbec přemýšlím, jestli bych tam chtěl bejt. Ne, to jako, chápu. Že asi jo, ale ta doba už je tam trošku jiná, než třeba před 20 lety, kdy to bylo jako meka. A dneska, když se mi ty motorkáři vracejí, tak občas přijedou i nasraný. Jako. Furt se jenom platí za všechno. A furt jsou na těch funkcích, jakoby, protože lidi nejsou. A vyprávěj mi tady, jak na i postech, kde by měl člověk se člověku chovat slušně, už sedí prostě v opice a ani nevědí, co po nich chceš, i když umíš kvalitně anglicky. Jak to vnímal ty svoji cestu do Ameriky a proč vůbec byla? No tak já jsem do Ameriky teda za disc golfem na jako ty největší turnaje vlastně, na Disc Golf Pro Tour. A jel jsem, protože se mi naskytla ta příležitost. Tady tak přes pána? Taky mi s tím trošku pomohli, ale ještě přes jiného pána. A domluvili jsme se teda ještě vlastně s jedním Čechem, s Kubou Semerádem, který je teda teď momentálně nejlepší vlastně český disc golfista, ještě jako, my jsme ještě za ním bohužel teď. Ale ten je teď právě zase zpátky v Americe, ten teď jede jakoby celoroční tu americkou, evropskou tour. A jak na mě působila ta Amerika, no bylo to, jako těšil jsem se na to, ale bylo to také zajímavé. Ti Američani jsou někteří prostě fakt super, ale někteří jsou fakt extrémně divní. A některé ty jejich systémy prostě tam úplně pro nás Evropany jsou úplně nepochopitelné, že prostě je venku prostě 35 a jdete do Walmartu, kde je najednou prostě 15 stupňů třeba, vyjdete a už jste nemocní prostě. A potom jdeš za zaužitko, kde máš 15 stupňů. No, jasně. A nejde upravit. A pak přijde noc, zjistíš, že tam je třeba i jako 10, zbudíš se zase prostě s rýmou. Nebo že tam nefunguje absolutně bezkontaktní placení nikde. To mě jako hodně zarazilo. Samozřejmě nám tam nefungovaly evropské kreditky ve většině času, že jsme byli 4 a vždycky fungovala jenom jedna třeba. Bylo parádní. Takže nebyl jsem moc nadšen teda. A jako to zase nechci úplně říct, ale... Ale asi to bylo dosti jako matoucí tam přijet do jiného systému, no, který jako se nečekal. Mě třeba vyprávějí motorkáři, protože pro ně je meka navštívit Route 66, stará dálnice, že jo. A spousta, a teď přijíždějí a říkají, už nikdy? A nebo řeknou, to byla pecka. Ale pak jsem zjistil, kde je rozdíl mezi tím nikdy a pecka. Pecka jsou ty, co mají rádi jako matějskou pouť. A nikdy to jsou takový, kteří jsou už trošku někde jinde, že mají jinou zábavu. Protože já jsem z toho viděl jedno video a mně přijde teda absurdní, že si přijíždím do nějaký... něco, jak kdybys přijel tady do našeho motorkářského doupěte, jako tím završíš ten den. A teď si představ, že bych tě přivítal, že bych byl jako já, převlečený za Indiana a ze sekirkou bych před tvojí motorkou běhl a wow, wow, wow. A takhle se odehrává ten večír, až přijde Indiánka, tak je ti tam hloupe ze žrádlem a dá ti ho na to. A pak ti tam dá cenu, že se ti zamotá hlava. Prostě matějská pouť, tam už chybí jenom ten kolotoč na psi, váš. Přesně.
Takže takhle to vnímají někteří lidi a teď tam byla tady velmi dobrá kamarádka mý paní, říkala vlastně brutální věci, jakože furt platíš. Přijedeš před nějaký velký shopping a platíš nesmysly za parkování, přijedeš někam, zase platíš, necháš si něco vysvětlit, zase platíš, furt jenom platíš a prostě a draho. A teď si nakoupíš si v pohodě, říkáš si, ještě si to třeba jako propočítáváš, že přijdeš té pokladně, zjistíš, že tam ještě máš prostě daň jak prase. A najednou si úplně mimo svůj budget. Jo, takhle, že? Tam všechno mají prostě vlastně, ještě jako zdaní, která tam ale není napsaná. Jasně. Na té cenovce. A to mi přijde, tady byl nedávno kluk, který byste se, až si budete tenhle pořad poslouchat, tak se podívej na Facebook, Moto ty kráso, se to jmenuje dohromady, se píše. Tak ty byli taky někde, ale byli v nějaký zemi, kde, teď nechci kecat, ale kde prostě neskutečně škubali. A škubali je tím systémem, že když to bylo, jo, v Africe, v jedný nějaký africký zemi. On říkal, ty vole, jdeš tankovat do motorky, která má 17 litrů nádrž. Dáš tam takhle tu pistoli, přijde borec, bouchne tak do toho stojanu, 38, vole. Já mu říkám, kámo, hej, to je nějaký problém. Já mám motorku a má 17 litrů, a tam se nemohlo být 38. Říkal, sorry, jako, dá to naspátek, tak jako, dělají to takhle u aut, jako, jo. Mají tam nějaký systém, že jaké přehodí. A nebo říkal, jak si, proto jsem si na to vzpomněl, jako vybereš si žrádlo, máš nějaký budget, jdeš prostě k té pokladně a ona se na tebe jako podívá a zjistí, že nejseš potom tam, tak to dá krát dvě a ty to zaplatíš, protože nevíš to a přijdeš doma a máš to krát dvě. Alebo si z toho nevšim. A nebo jsem si toho nevšiml, to je taky možnost. Já bych řekl, že to celá ta Amerika je, je prostě... Taková jedna velká půjčka, bych tomu řekl. Ono to vypadá tak hrozně hezky v těch filmech a tak, jo, ale, jo. Ale není to až ale tak můj, růžové. Ale můj táta vždycky říkal, že Američané jsou převlečený Rusáci, já už tomu začínám věřit. Tak my jsme zase z jiné generace, takže já bych si to netroufil říct, já jsem trochu mimo. Ale každopádně řekl bych, že Amerika je hodně, do všech směrů. Jako ano, do Amerika směru. Je prostě hodně. Hodně, ale jako může být právě třeba hodně mnohem super. Hezčí místa, nebo super, než třeba tady v Česku něco, ale stejně tak bude něco hodně špatný, jako v Česku. Asi bych to neřekl. Má to podle mě všechny jako stránky velmi silné. Jako, no. Kluci, co je před váma letos třeba v roce 2023? Letos... Na co se těšíte, kromě toho, že se dneska vyspíte? Letos plánujeme vlastně od června je to nejvyšší vlastně evropskou tour. To plánujeme jako vy dva, vy jste taková odnož tady toho týmu, jako byste dalo říct, jo? Proto tady dneska sedíte, protože vás tady 12, jo? No, my to sedíme podle mě z toho důvodu, že jsme nejukecanější. A jo, prostě za zásluhy. A že jsme se nabídli. Že jsme se přihlásili první. To jsem rád, že jste se nabídli. No, ale jako jinak plánuje nás to ještě... Z našeho týmu, tak jak to, co panujeme, tak v tom měřítku jsme v podstatě jen my, jsou tam samozřejmě ještě jako kamarádi z jiných týmů a právě ten třeba ten Kuba Semerát, který je v Americe, který není z našeho týmu, nebo Nikola Moravcová. Tak to jde s váma, jako. A jo, takže jedem v taková, jede prostě v podstatě čtveřice, ale přijedou i ostatní Češi třeba na nějaký ten turnaj, na té evropské tury a tak. Ale jinak my teda máme prvních 8. My to plánujeme jet jakoby tak prostě tak zase všechno. Teď zase otázka na tělo, protože já jsem rejpavej. Vy studujete, jak to vnímá škola, jako jak vám dává dispozice k tomu, abyste opouštěli v průběhu studia? To je sranda, no? Ten nestuduje a takové studentský život, že? já jsem dostudoval, já jsem si říkal, že první jakože tento rok dám prostě všechno all in na disc golf a uvidíš, co to udělá. A říkám si, že po těch 10 let, jakože když už tím 10. rokem, co to hraju, si furt myslím, že mě to baví a že to budu hrát dál, tak si říkám, že asi jestli mám něco zkusit jako ještě naplno jako život, jako fakt, že 22 ve sportu už jako není úplně mladý věk, že jo? Ale dá se přejít v tomhle sportu na profesionální dráhu, kde budeš mít fakt silného sponzora a budeš z toho žít? Dá, jo. Ve světě, samozřejmě, proto, v Americe ve světě takhle. Proto jako, jde all in. Proto tak. Jako člověk tam musí jako zkusit jako na docela jako vlastní velké riziko, jako třeba finanční nebo něco, že prostě musí to zkoušet, platit a trénovat a snad mu to vyjde, ale jakože
jelikož už to hrajeme tak dost jako tak dlouho, tak si myslím, že oba máme jasno v tom, že to nejsou jako ztracené peníze ani, že jako děláme to, co nás baví, takže... A teď se ještě zeptám na další věc, když říkáte, že se zúčastnit evropského turné, tak jak se budete pohybovat? Máte k dispozici auto, nebo s vámi jezdí kauč z vašeho týmu? Nebo se přemístujete na vlastní pěst? To bychom ho museli zaplatit. Já bych se zabít. To by spíš zabilo nás, myslím. Co jsme museli vydírat. Takže jedete prostě každý na vlastní pelku? Jedeme, no. No, budeme v té skupině, ale jedeme. Zbalí si pár disků a valíte jako. Letecky nebo autobusy? Letecky. Pokud to bude, to je třeba totiž do Dánska, potom bude muset být určitě někde třeba přelet, do Finska, teďka nevím, jak to přesně je za sebou ty turné, ale bude tam třeba přelet a potom třeba zase jinde ve Finsku a bude tam třeba dvouhodinový přejezd, tak to uvidíme, ale doufáme, že pojedem. Nějaká veřejná doprava. Já se těším, až budeme mít mistr světa, že vám potom jako tady přes Pro Disk napíšu a vy řeknete, ty no, tak ten kokot tenkrát si nás tam vzal, tak bychom mu to mohli odpovídat tam za DAX, jako už ne za 5 kilo. No to by bylo hezký, ne? Tak já se myslím vracet některý lidi, no. Jo, a já myslím, že když se nám to tady tak líbilo jako to prostředí, tak dost možná tady bude za pár let zase. Jo, disgolfový soustředění. No, zase tady bude klubové, týmové soustředění. A možná ani za pár let. Hele, ještě na závěr tohle rozhovoru by mě zajímalo, jak jste populární u spolužáků a u kamarádů, když mají takové hvězdy vedle sebe. Já si myslím, že... Holky po vás jdou jak slepice po chlusu? To se... Nejsme fotbalisti zase, ten problém. No, ale možná po tomhle pořadu, který pak bude mít na YouTube spoustu sledování a na Spotify si ho lidi poslouchají. Jo, sledují vás pěkné motorkářky? No tak to nechci říkat zrovna, ale bylo by dobrý, kdybyste si tady třeba jako hodili nějaký jako promo, jako telefony nebo něco, nebo mailový adresy. Co ICQ? Víš? Jako? Odkaz na líbím se ti. Tak jo. No, jako neřekl bych, že mezi kamarádama, myslím, že nikdo mezi dlouholetýma kamarádama nemá u nich nějaký mega obdiv, i kdyby byl, já nevím, mistr světa a čehokoliv, tak beru stejně tě, řekne ten kamarád, že čau. Berou tě furt tak, jak seš. Vole. Zdar, vole. No jasně, to chápu. Až potom budeš vyprodávat nějaký stadiony, až se to přemístí na stadiony, nějaká zúžená verze, tak už vidím, jak ty kámoši budou potřebovat dva lupeny, vole. A nechci za to platit, ale. To přijde, no. To by se přemístilo vlastně zpátky v čase na nějakou tu Spartakiádu. No, a to mojí, no. Že byste mě pak ještě vyzvali, jestli bych to nechal tam jako odházet. Prostný bych tam udělal jako s těma talířema. Řekl bych, že něco jako popularita, jako žádná, jako nirvana nejsme, jako že by faninky nás naháněli a tak. To ne. Takže ale co vy amatorka, když už jsme v motorkářském rádiu? Já si pamatuju akorát jednou, že jsem si chtěl pořídit nějakou takovou tu malou. Jakýho fichtla, jo? Ne. Možná ještě minibike. No, minibike právě, no. To bylo tak nejblíž, co jsem se přiblížil k chtění motorky. A... Ani rodiče neměli doma v garáži někde, nebo nejezdili? Ani nikdo z mojej rodiny, co vím. Jo, to u nás... My tež jako nejsme žádná motorkařská rodina, ale pamatuju si, že... Co jsme tam měli? A teďka, abych to neřekl špatně, Stadion. A potom vím, že jsme měli doma vlastně Simpsona, kterým jezdil taťka, a potom si brácha řekl, starší, že ho zkusí opravit. Vytunit. A zůstal, těch zůstal v taškách. Ale potom to někdo si vzal do parády, někomu jsme to dali asi, nevím, my si darovali. On to rozpohyboval. A to nějak rozpohyboval asi. Takže víme, že myslím, že žije, nebo alespoň ten stroj žije a je asi z poloviny jako ten původní. A ten stadion pořád je doma? Ten vlastně, ten je vlastně u toho. Ten je u známého. A on ho prodává, podle mě. Tak ho stáhněte rychle, protože to má hroznou cenu teď. Jako. Jo? No, ježiš, jako. To jsme teď nic neříkali, přátelé. Kdybyste náhodou hledali tyhle kluky, tak jsou to dva horníci z Ostravska. Tak tam se po nich poptejte. Víte o tom, že v téhle místnosti sedí tvor, který pochází od vás? Co vám říkal, ne? Jo, to jste nám říkal. To jsi mi říkal. No.
To jsi mi říkal. On tady teď není teda, on šel teď na procházku spadní, ale náš marský ohas, Myšák, je před pěti lety přesně, Baxík je přesně před pěti lety z Novýho Jičína. Kousíček od Novýho Jičína. A Bax teda. Bax. Tak my máme brácha má psa, jmenuje se Bax, je podobně velký, ale nedokážu si typnout plemeno. Protože vlastně to je papírový pes, tak vlastně se proto ty jména od A a B, C, že vlastně se druhý vrch je B. Tak to nevím, že takhle funguje. To nevím, že to se pak zase říče. My máme doma kočku, ale taky na B. A je to vlastně, víš co? Bestie. Ne, ale je to kocour Barča. Kocour Barča. No, pro mě dvě nejtradičnější jména, nebo nejdeblnější, nejtradičnější. Když jsme byli jenom na festiáku, na Sázova festu, tak tam vylezla nějaká partička takových těch, jak dělají jiný sport než vy. A volali, halo. A říkám, to jsou jeblí, proč půjdu, halo. No pak si běh pes a on se měl halo. Je dobrý. A ještě kámo říkal, že jeho fena, že čeká mladý pejsky, byla to samozřejmě, nebyla to čistokrevný pes, byl to podvraťák. A říkal, že by si dva nechal a že už ví, jak by se jmenovali. Nero a Zumí. Nerozumí. Až by volal, nerozumí. Vydal hejty, pojď sem. Kluci, ještě poslední otázka na závěr. Hraje se tenhle sport i v zasněžený krajině, když je sníh? Nic tě nedrží. Jako. No akorát prašan, že ti zmizí jako ten disk a nenejdrží. No, jako samozřejmě prakticky, moc často ne, ale jako klidně se tam zajít můžeš. Akorát je pravda, že jak ti to zajede pod ten sníh, tak myslím si, že si na druhý den rozmyslíš, že si tam chceš vracet. No. A samozřejmě potřebuješ být jako nějaký cit, a s těma zvězdýma prstama, zaprvé to aj trochu bolí, protože jak člověk ho hodí fakt daleko, tak ono to samozřejmě jde docela na sílu přes ty prsty, tak bolí z toho prsty, nemá ten cit, takže se mu blbě a pak trefuje, no, třeba na tom dohazování ten koš. A není to ideální, ale jako jsou takový lidi a jsou takové zábavné jako turné. Tak hlavně třeba ve Finsku je ten sport jakoby hodně oblíbený. Tam je sníh furt. A tam je ten sníh furt právě, no, takže oni hrajou jako v té zimě i prostě v tom metru sněhu. Si to nějak jako to hřiště aspoň nějak jako vychodí tím, jak to tam hrajou a teď mě ještě, nedělají jim to jako ještě mi tady blikla jedna otázka, než vás úplně pustím. Vy jste říkali, že se ten sport dá ošálit vlastně na ten kolotoč psí, že můžeš ten disk hodit úplně komplikovaně, že určitě existuje nějaký falš, že když přímo v cestě stojí strom, tak jsou dvě možnosti. Buď to riskuje mezi větve a tam máš 100% jasně, ti spadne a jsi na půlce, nebo ho oplout nějakým driftem, jako, že úplně ho pochčíš, jako, a nebo to jemnout nahoru a vlastně při té zpáteční dotaci se přiblíží, jako přes tu překážku, přes ten koš a vám se ti vlastně přiblíží na zpátek. Jo, teoreticky těch možností je neomezeně. A kdy se pro tohle rozhodneš? Jako, no musíš jako vzít v úvahu vítr? Tak hlavně bych prvé vzal úvahu své zkušenosti a jestli nějaký takovej ten typ hodu vůbec umím. A potom si řekneš, jako třeba vítr, nemůže žít zprava, protože když fouká zleva, ten disk se nebude chtít moc vracet doleva, tak ale můžeš to hodit zleva, můžeš to hodit i jiným stylem, můžeš to hodit vrchem. Máte povolený třeba rychloměr větru během závodu? Ne, to ne, ale já myslím, že povolen. Víš, takový to malinký prdíčko. Teoreticky povolen asi jo, ale nikdy jsem ani neslyšel něco jako větru. To jsi říkal první, třeba asi teďka změnil. No ne, protože je to taková malinká kravinka s vrtulkou, protože já jsem jezdil na snowkitingu a tam jsou určitý pravidla hry, že pokud fouká víc než nějaký, třeba řeknu, 9 metrů za vteřinu, tak nemá cenu vůbec jít riskovat a nechat se zabít. Jako. Takže se jezdilo z nějakého větu, takže vždycky jsem přišel na kopec, tak jsi tady vyndal takovýhle šmudlíka a změřil a říkal, ho dobrý. No. A nebo říkal, seru na to a pak si rozbil držku. Že? Tak jako, asi můžeš, ale řekl bych, že všichni to hrajou tak nějak pocitově, protože on stejně. Co spíš lidi používají, tak je spíš jako taky ten laserový dálkoměr. Dálkoměr. Fakt existuje? Jo. A jak to funguje, laserový dálkoměr? Jako na oko třeba? No, to je takové kubátko. Taky dalekohled. Najdeš si, jak když máš puškohled, že jo, najdeš si místo. Kolotoč, anebo třeba když ten kolotoč je až 300 metrů, tak si najdeš nějaké ideální místo, koukneš si, kde bys chtěl být prvním hodem. Cvakneš, laser, ono se to... A ty už víš, jakou dá do toho razanci, aby zhodil 200 třeba. Jo, samozřejmě, ono to ukáže 152,
některé ti aj ukážou, že převýšení 3 metry, tak víš, pocitový, to bude 180, tak si řeknu, to nemá cenu tam házet, protože 180 do kopce, nebo 180 prostě nehodím, hodím 106, no tak prostě půjdu třeba jinam, že? Super. Co teď budete dělat, až skončíme tenhle rozhovor? Jo, tak si půjdem rychle zbalit věci, no. Protože nás posunutý čas dost zmátl. A kolik máte těch věcí? Ne, ten do kufru nážem oblečení jadem a hnedka vyrazíme na hřiště trénovat. A nechcete, abych vás tam dovez a podíval se, jak hážete? Dovez nás tam nemusíš, ale a jestli se tam, klidně se můžeš podívat. A v kolik tam budete ještě třeba? Teď máme, skončíme v 11. Ty už moc dlouho ne. No, to je říkal, že chce tak nějak kolem 12. už takže na oběd. Na oběd, a když tam přijedu třeba o půl 12. tak vás chytnu? Já si myslím, že jo. No, jako kolem 12. chtěl oběd, nebo na oběd, teď se nejsem jistý, no. A pak už jdete domů. No, my dáme a oběd a potom domů. Musíme domů, protože no, tak nic, tak já ukončím tenhle pořád. Vy dáte ruce na bradavky a poběžíte se zabalit. Já potom to zkusím se tam buď podívat nebo ne, buď to zaklapne nebo jasný. Ne. A jinak na YouTube určitě. Budete, tady budete taky na YouTube, tenhle pořad, já vám potom pošlu na vaší stránku a bude tady ten pořad na YouTube, na Spotify a na Uhlošte, takže ho můžete používat jako pro svý kamarády. Tak kluci, bylo to fajn. Jsem rád, že jsem zareagoval na to, že jsem zaslal, že jste šikovný. Neměl jsem tady ještě mistra Evropy a mistra České republiky v disc golfu. Asi dlouho mít nebudu. To já jsem rád, že jste řekl dobře, hodně lidi říká disco golfu. To pak je takový. No to vám pak pustím. Hele, tenhle rozhovor vždycky končím stejnou věcí. Jo? Podívejte se. Mohl bych ještě něco povídej. Já bych chtěl, když tady máme tady tu platformu, teda tady, tak určitě všichni motorkaři bych vám chtěl doporučit, ať si disc golf jdete aspoň zkusit. Protože je spoustu lidí, kteří prostě říkali, že ne, že to je blbost, ale zkusili to jednou a hrajou doteď. Tak to je super. Ale to nevím vůbec ani věkem, že? Ano, ten disc golf je fakt prostě až jako tak návykový, přijde u tolika lidí, až to pěkné není malém. A hlavně jako když má někdo třeba děti a chce s nimi trávit čas, tak to je úplně ideální, protože může tam být ještě ta soutěživost, že... A prostě, já můžu slíbit motorkářům, že u toho fakt nezhubnou teda. Ale jako no, tady máte docela, tady máte docela jako kopce, to když si vezmeš ten back a jdeš 3 kolečka za sebou a do toho hážeš. Kolik tady vůbec těch kolotočů? Takže 9 psů potřebujeme mít sebou. Jasně, a hlavně takový disk se vleze do každé motorkařské brašny do zadu. To je pravda, je vidět, že o tom něco víte. No jasně, a jako zkus tam narvat nějakou skládací golfovou hulu, že? No, na golf s nějakýma motorkařskýma botama tě nepustí, že? Rozhodně ne na green. Tak to je velká výzva pro kluky. Já vám ještě jednou moc děkuji za příjemný rozhovor. Děkujeme. A na závěr si dáme kočičky a jenom se těším na vaši reakci. Jestli jste to už někdy viděli, nebo jestli uhádnete, z jaký doby to je a proč se tohle pouštilo kdysi v televizi. Kodičky. Netušíte? Počkat, ale prvně, něco mi to říká, mohlo to běžet třeba ještě jako myslím tak si, 2005 třeba? No možná, myslím jako si, nějakým retro pořadu, jo. Myslím si, jako, že už jsem, že to nevidím poprvé, no. No tak v podstatě dříve, když... To nějaké produchace to bude něco. Ne, když v televizi došel film a má se jelo z těch cívek a když docházel první film a teď se jim třeba nepodařilo navlíknout nebo nepřipravili rychle další přes, tak, to spojka. Tak nám dali přestávku, koťátka. Ty tam běželi s nějakou podkresovou muzikou, třeba 10 minut byly koťátka. Tak, kluci, to bylo už opravdu všechno. To by mohli udělat i teď. Tak, to je všechno. Já dávám písničku Srajdu Majdu. Vy na mě počkejte vepředu, já ukončím rozhovor a hned jdu za váma.